15-20 minut poté, co sundáme tyhle mokrý hadry, tak se potkáme tady u toho černého stánku. A když s náma přijdete pokecat, budeme, ano, tam u toho vykukujícího, slovensky mluvícího krásného chalana. Ano, přesně tam. Další věc je, že jsme chtěli poděkovat všem, kteří se na tomhle podíleli, protože když se podíváte kolem sebe, tak asi pochopíte, kolik zatím stalo práce. Ti pořadatelé a všichni od zvuku, od světel a tak dále si zaslouží jedno velké yeah! Ale jo. Přátelé, my se teď rozloučíme věcí, která sice není z našeho repertoáru, ale máme ji velmi rádi. A budeme spoléhat na to, že si to dáte s námi. Zafoukané! Zatulanej, cestičky sněm jsou zafoukané. Teď pojďme ale úplně všichni!
Všecko je zafoukané. Všecko je zafoukané. A teď vy! Zafoukané, zafoukané. Kolem mě všecko je zafoukané. Zafoukané, zafoukané. Kolem mě všecko je zafoukané. Naposled nejvíc! Zafoukané, zafoukané. Kolem nás všecko je zafoukané. Zafoukané. Vínium bude dnes zafoukané. Tohle je strašně dobrý, že se ještě dokážeme dostat zpátky na pódium. Přátelé, děkujeme moc. Určitě krásný večírek. A někdy brzo. Forest Jump. Přátelé, budeme strašně rádi, když se k nám přisunete ještě o kousek blíž a pojďme udělat společnou fotku, OK? Jo.